Takže zdarcec lidi, všichni hoši a holky a děvčata, zdravím vás dneska u Alfí. Teď mi tady něco skočilo, jak se omlouvám. U Alfa Riaces Fragments of Himheim. Je to hra o jednom človíčkovi, který ztratil partnera, nejspíše asi Hošana, takže se vrhnem na hru, ale než se na ní vrhnu, tak vám částečně vysvětlím, o co jde. Máte za úkol v této hře, jestli se to dá nazvat hrou, prostě vymazat všechny vzpomínky, kde jste byli, všechna místa, úplně všechno. Vypadalo to nadějně, jestli si to budete chtít vyzkoušet, tak si to vyzkoušejte, ale já vám ukážu z toho jenom kousek a taky to sestříhám. Takže jdeme do hry, jak vidíte, nedá se tu běhat. Jinak maséřina to je. All through the week we worked, and Saturdays we were too tired to do much, but Sundays were our time. Toto je nejspíš ta osoba, kterou vy jako hrajete nebo stvárňujete. Oni to byli asi gejové, když sem chodili. Vypadá to taky, ale nemám nic proti gejům, jsou to taky normální lidi. Hele, kačenka. Takže jo, ta žlutá čára vám ukazuje, jak jste na tom, kolik jste už vymazali vzpomínek toho místa. Tak. Abyste se dostali do další chapter kapitoly. Kdo mě nezná, tak je zde 12, ale a.k.a. Maser.cz za mikrofonem. Abych nezapomněl, že? What the fuck? Jo, tam nemůžu. Tohleto... je. Stromy nejdou vymazat. Bohužel bych utíkal, ale bohužel, bohudík. Nebo bohu smůla. To nejde. Všechno, co je žlutý, tak můžete vymazat. Memories clear. Už jsem si to kousek zkoušel, jenže bohužel nebyl jsem moc dostatečně slyšet, když mám ten spuchlej mikrofon. Jo. Takže... Eiffelova věž, taky disky. Víte, jaký mají moderní boty? To jsou... křováky. Ty dřevěný, jak se jim říká. Víte to někdo v dnešní době? Křováky ne. Posmrkaný ručník. Byla to by. Má to dost nedostatek. Vidíte? Jsem ve stole, v umývadle. Teď jsem viděl třeba například za druhou na druhou stranu. Vypni světlo. Já mají hezký byteček. Já takovejhle nemám. Já se musím krčit na 48 metrech nebo 38 s celou rodinou. No tak. Tady. Jak jsi smutný. Tak já to zkusím udělat, odbouchat co nejrychleji, abyste se u toho nenudili. Ať uvidíte, prý hra by se měla dát dohrát toto demo, alfa demo, alfa early access demo, co jsem ještě kde zapomněl, asi do 10 minut, protože zatím toho moc není. Tak, tady, hele. Tiktaky od Macintoshe. Takže není
vidíte, kdybych se díval pozorně, je to spíš hra na postřeh, bych řekl. Hra, no. Klikačka, no. Prej by to mělo být velmi dojemný. Tak ho vymažem. Tam se ani nedostanu, tam mě to prostě nepustí. Knížku. A tady mě to pustí, jo. To je divný, co? Tady... Nejlepší knihy jsou přečtené knihy. Tak... Nebudu to nějak upravovat, abyste si nemysleli. Ještě někde mě chybí. Jo. Tady... Nějaký obraz, či co to má být? Jsou to jenom holý textury zatím, ale... Co jsem koukal na obrázky, tak už mají i k tomu, pokud to teda nenechají takhle, tak k tomu mají i docela pěkné textury. Což proto mě to zaujalo, protože teď tady natáčím. Jedna věc, tady jsem zapomněl, tak jo. Někde něco. Ne. No, teď se vydáváme na ulici k nějaký restauraci. A tady... Máte za úkol prostě zase smazat. Bože, co to je? Kam ten... Spíje ten svět s těma hrama. Kdyby aspoň chodil normálně, ale ne, vy lezete jak slimáci. Prosím, prosím, pane vrchní, halo, jednu lehkou ženskou tady do kelímku, a do skleničky, pardon. Dobrý, už odešel. Jak to může držet ve vzduchu. Ještě mi to hafo schází, tam na druhé straně auto. To asi do těch vzpomínek nepatří. Tak, už jsme zase doma. Jo. A já se tady s váma rozloučím. Nebylo točený náhodou. Ty, já už mám halušky. Takže pokud vás zajímá tato hra, tak se podívejte na oficiální stránky Fragment s of Heim. Heim se to píše. Já to vyslovovat neumím, protože nejsem angličtinář. A jinak nějaký comment, like, to záleží na vás, do ničeho vás nenutím. Snad jsem vás aspoň... Snad jsem vás poučil o tom, jak si zouvat polobotky v ponožkách. Takže... Zdarec!